Čau, já jsem Monza Prsa 3 a je to po dlouhé době další díl z testky odvahy. A dneska půjdeme takovou opuštěnou část, která je vlastně, jak máme zahrádku, tak to naše zahrádku je taková opuštěná část. Jsou se zahrádky, ale to potratí, takže tam bude tma, víte, jak. A potom, když se jde směrem dále, tak tam bude taky úplná tma. A co se bude kratší díl, ale bude to díl, takže máme tady baterky. Tu bude asi, jedna bude dírová, jedna moje, to ještě nevím. A šnečky, pělky. A šnečci. Mají se s námi dobře. Tak. Takže, já se tady oblíkneme pro dědu. Tak už jsem venku, jen teda pro dědu. Měsíček svítí. Někde schovaný v tom světle. Takže, jdeme. Tak, už jsme teda na cestě s dědou. A jdeme teda to místo. Tak už jsme v půli cesty a nakonec půjdeme teda opačně, takže nepůjdeme směrem od naší zahrádky, ale půjdeme opačně. Takže jsme teda v půli cesty a jdeme. Tak jsme tady ve opuštěnější části, tady jdeme už dál a máme teda úplněk, nebo prostě velký měsíc. Jo, a tady už to je takový víc opuštěnější. Ale to není pořád vše, pořád jdeme dál. Tak, blížíme se do tmy, takže už tam skoro jsme. Tak, ten teda vcházíme do tmy a baterky, takže počkej. Já si vydělám baterky. A počkej, ještě rekord, tak musíme ohnout. No, tak. A dvě dokonce. Tak to vlastně vypadá. Tak jako chceš, velkou baterku nebo malou? Musím jít Honzo fit na ten zvonek. Tak jo? Jakou chceš? Jako, to já jako, no, kterou se mě, to je jedno. To je jedno. No. Tak můžeme rožnout. Tyro, můžeš rožnout. Dívej, pojď. Jo, dobrý. No, ale budu svítit jinam. Tam, jo. Kde si stojí, vidí tam taky zůl profesorama. Tak, no, takže jdeme. Tak tady máme teda jednu lampu a jdeme opět po tmě. Tady máme rybník. A tady jdeme zase do tmy. Tak tady mám měsíček a tam jsou kačenky. Čekaj, mám to. Kde jsou? Jo, tady jsou. Jo. To jsou takový tečky, já je nevidím. Co? Já nedovidět na té kameře. Tam, tak ta takový tečky vzadu. Jo, tady ty slabý tečky, tady jsou kachny. A tady je hodně. Takže tady je měsíček a... Tady jsou u břehu. Ne, to nebude vidět. Ne, ta kamera to není tak dobrá. Tak, takže jdeme. Jo, aha. Tady je to vidět krásně, pojď. Aspoň tady ne, to nejde vidět. Ale tam... Už odplavili tam to vidět. Je, to nebude vidět. A toto světlo jinak od měsíčku, takže jdeme. Je, pokračujeme. Tak, tady máme teda měsíček a tady máme odraz, to je voda, to je odraz ve vodě, dívejte, z toho chvíje. Tak tam máme hezké, a ty mraky, to jsou kolem toho vidět, ty mraky. A kachony tu nejsou. Takže jdeme a pokračujeme. Tak my jdeme, svítíme baterku a jde i vlak, tam to červený, to tam vidíte. To je přejasno, takže půjdeme kolem tratě, takže a tam to má, takže jdeme. Tak, nakonec půjdu tady, takže takový, tady jsou kukuřice, tady, takové, tady se bludiště. Takže jdeme, to bude víc odvážnější než nějaká prostě víte co. Takže jdeme kukuřicema. Tak máme tu nějaké cesty. Tak. Jo. Takže jdeme. Tak to je vlastně bludiště. Kam půjdeme? To je jedno. Takže jdeme. Tak, teďka zahýbáme tady. Tak. Ještě se... Je to fakt úplněk. To je to velká stezka odvahy. Teďka kam? Tak, my tady projdeme a to je jedna část. Tak, že... Tam je slepá ulice nebo co? Není. Tak.
No, to je dobrý. To je fakt jako bludiště. Tak to bylo první level. A druhý level je pod mě. Tak. Ještě, že tady je ten měsíc, ale špatně vidím. No, teď já skoro nevidím. No. Takže jdeme. Tak jdeme tady, pod plné tmě. Teď já se ani nebojím chodit pod mě. Tak. Samý kukuřice tady jsou. To je taková akce kdysi, ještě nevím, měsíc. Takové prostě bludiště. Poli kukuřicí. Vidíme se k trati. Takže jdeme. Tak pokračujeme. Tady to si svítí ten měsíček. Ty kukuřice. Že tam už to dál nevede, nebo co? Asi ne. Tak, nevím. No, teď vypadá to, že to tam dál nevede. A jdeme teda zpátky, musíme najít cestu. To lidi bude největší asi 20, jsem kdy dělala. Úplně sám, děda tam čeká na té cestě. Lidi. Jo. A teď tam. Potom se tady má. A tak jdeme. Lidi, nejhorší je, že se asi nepamatuju cestu. No. Teda úzký. Měsíc do toho svítí extrémně. Ale i tak je tady hodně šero a je to odvážný. Hej, no tady. Vidíme, jsme u přejezdu. I taková věc je na můj věk dobrý, chodit pod mě v kukuřicovým poli, který je, do někdo, kterýho je vlastně bludiště. Jo. Tak uvidíme, jestli dostaneme teda zpátky. To asi vede směrem zpátky. Uvidíme. Je to jsou díry různě. Lidi, jsme tady a vypadá, že jsme zpátky. Tak, už jsme skoro tady. Tak, a vypadá, že tady to vede ven. Lidi, úplně pod mě několik minut. 5 minut chodit pod mě, tak to je teda dobrý. Tak, jestli to dobře pamatuju, tak tady má to vede ven. Lidi. No, takový je prostě bludiště. To bych chtěl fakt tu baterku, takže to byla část bez baterky. Dědo? To je jedno, vy teda nevidíte, já teda jdu zase pod mě. Protože ono to... Ten východ je někde, nevím. Divný, kde je východ? Jo, už jdu, já jsem skoro tady. Tak, a vypadá to, že jsem se trefil sám ven. Tak, ale bylo to odvážný. Teďka teda jdeme na to naše slíbené místo. Tak jdeme. Tak blížíme se k přejezdu a vlastně před přejezdem vlastně odbočíme. Teď jenom budu odbočovat před přejezdem, jo? Před přejezdem, tak. Tady už se tam blížíme. Vždycky blikne jedno a vzadu druhý. Tak. Takže tady zahýbáme. Tady opět to má, no. Takovou kaluže, tady to bude dobrý. Tady to jdeme do tunelu a jdeme. Tak už jsme kousek dál, blížíme se k tomu tunelu.
No, tady vlastně bude další pole. A konec bude vlastně u naší zahrádky. Tu svítí ten měsíček. To vidíte, to světlo, to svítí měsíček. Takže jdeme. Tak tady máme teda tunel. Jdeme. Vidíte? Východ. Tak. Tak jsme vyšli z tunelu. A jdeme takovou polní cestu. No, někdy další díl nebo některý díl bychom mohli udělat úplně, když bude zataženo, takže měsíc nebude svítit. A bude úplná tma někde ve stromech. No, takže to bude pak šílený. Tak, tady máme pole. A jdeme tady. Tak to je takové místě, kde je víc světla. Hlavně tady svítí měsíc. Takže jdeme, ale i tak je tady široko. Tam jsem uklouznu ale na bahně. Takže zase ta kamera toho světla, doopravdy to je tmavčí. Doopravdy vidím větší tmu, hodně. O hodně větší tmu, takže jdeme. Teda pokřeme, měsíc tam zalezl. Tam tady za těma stromama už je takový úplně místa pod mě. Takže to bude strašidelný. No vlastně nestrašidelný jako pro vás diváky, ale prostě pro nás. Protože v té tmě chodit ještě kolem takových, ještě víte co. Tak, takže nám zalezl měsíc. A teďka nevidíme, nic nevidíme. Tak kudy má vede ta cesta? Tady někde má být, tady. Tak a začíná to strašidelný pro nás. Tak teďka pomalu tady to klouže. Ne, dobrý, neklouže. Tak. Teďka tady ještě čím dál méně vidět. Tak. A teďka tady ještě to je těžší v tom, že se můžem zakopnout. Tak. Tady je teda tma. Tak jsme ještě dál. Takže tady sedím to, já jsem myslel, že to bude horší teda. Ale je to takový ještě to docela jde. Ale chodí to, aby vás nikdo nepřepadl, takže je to náročný. Proto je to zase dneska odbejí taky. Taky i proto. Tak. A tady je tma. Jsou stromy. No, já teďka nevidím cestu. Krouve. Ještě si je tady taková volná plocha. Jedeme. Tak, takže jsme už u konce brzy, takže pokračujeme ještě dál. Pokračujeme k konci. Tak už tady blížíme k konci. Ale pro mě nejděsivější to bylo vlastně v těch kukuřicích. Tam byla tma teda. Ale budu do horších teda situacích. Takže už jsme u konce, tam dál už jsou lampy, tam už to končí. Pak jde normálně domů, mám přijít jednu čárku, ale už to video bude až moc dlouhý. Přes 10 minut určitě bude ještě další. Tak a půjdeme se k konci. Tak zase dál. Říká, kudy má jít. Asi tady. No tak tady už nám svítí lampy, takže jsme už se u konce. Tak a když tady projdeme, tady už takový lehčí, takže jsme šli z lehkého do těžšího, do nejtěžšího, potom do těžšího a teďka jdeme pak do zase hodně těžkého a teďka jdeme do lehčího. Tak tady ještě chvíle čas a tady už vidíte, že tam to svítí, že tam bude konec videa. Tak už jsme teda, u konce. Tak a tady už je první lampa, takže jsme už v lehkým. Tak tadyhle už jsme na konci. Tak půjdeme ještě kousek, tady končí stezka odvahy. Tak a jsme na konci stezky odvahy. Jo, až tady je stezka odvahy. Tady bude končit, jdeme tady, tady seš? Jo. Tak blížíme se. Ještě teda nejsme úplně na konci. A takovou tomu by to chtěla. Tady pojďme se stromy tam ještě větší. Takové to mě se ještě dneska nebyli. Pojďme. Stromem. Je to fakt těžký. Tak, teďka budeme přestrat, tady mají takové schůdky, tady se dá chodit. Tady přestrat nebo tady asi přestrat? Jo, vlak nejede, dobrý. Tak, teďka opatrně, tady ty kluci ty kolem. Tak. Tak, jdeme tady kolem zahrádek a budeme na konci. A vlastně tady už se to tak lehký. Takže jdeme. Tak jsme u konci naší cesty. Takže
Tam je zahrádka. Tak. Tady vejdeme na chodník a budeme teda na konci videa. Tak. Tak. Jsme na konci videa, takže pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, takže to je konec videa, hlídlech a odběr. Já se s váma loučím, takže se mějte a čau.